tento měsíc na Disney Channel hudební speciál. Máte příležitost vidět nejlepší díly Phineas a Ferba a všechny vaše nejoblíbenější písně. Klasiku jako Horká pláž nebo Groovy. Taky užij, když je hnedka blízko. Velký hit. Tak jo! A mnoho, mnoho dalších. Čeká vás nejúžasnější mix, který si nesmíte nechat ujít. Hudební mix Phineas a Ferba začínáme 11. dubna pouze na Disney Channel.